Dámy a pánové, naším dalším hostem je Petr Jan Vinš. Petr Jan Vinš je starokatolický kněz. Je důležitý vysvětlit, protože lidi si myslí, když řeknete starokatolický, že to je starý katolík. Tak já už taky nejsem nejmladší. No ale vy jste mladý katolík, ale oni lidi nevědí přesně, co to je starokatolík, že to je vlastně jako spíš, by se dal říct, z anglikánský církve, ne? Tak starokatolíci a anglikáni jsou vlastně ve společenství. Máme se rádi. Neuznáváte papeže jako, že je nejchytřejší? My ho máme rádi, ale úplně ho neposloucháme. Neposlouchá. Není neomylný, jak vy říkáte. To je pravda. No, takže to je to, co vlastně je anglikánská církev, ale já jsem koukal na hlavní informace, která o vás je, že jste oddal lesbický pár, nebo požehnal jim teda, že jo? To se stalo, no. To se no a stalo co je na tom tak převratného? Jako? No já doufám, že za 10 let na tom už nic převratného nebude. Nebude. A tím se doslyšíte ale od mladokatolíků, jako. No, je to tak. No. Ale podívejte, já jsem třeba za minulý rok měl asi, já nevím, 15, možná 20 svadeb. Aha. Protože mám pocit, že za ten covid jako to nešlo, že jo? Tak všichni si řekli, tak do toho praštíme, jen co prostě mor pominul. A já se s těmi lidmi setkávám, že jo, chystáme to nějakým způsobem, připravujeme se. Totéž to byly vlastně tyhle dvě dámy a no. Mně to vlastně přišlo úplně stejné jako se všema ostatními. Tak to ono to je úplně stejné. Mají domácnost, lezou si na nervy, tak nějak jako řeší všechny ty věci, co řeší všichni lidi doma. To jsem rád, že tam nejsem s nima. Ale prosím vás, měl byste trošku vysvětlit ten rozdíl mezi starokatolíkama a katolíkama, protože vy jste dost liberálnější, že? Je to přesně tak a já si myslím, že tak jako úplně nejjednoduše se to přesně řekne takhle, jo. My jsme katolíci, považujeme se za katolíky, ale na spoustu věcí máme, řekněme, trochu volnější. No vy třeba celibát máte dobrovolnej, ne? To je pravda. A drží ho u vás někdo teda? Občas někdo, jo. Někdo, jo, dostane takový záchvat, že bude v celibát. No ne, protože tak to je výrazný rozdíl. Pak přijímáte potobojí, že jo? Ale to dělají evangelici, to dělá leckdo. No já vím, ale katolíci, jako mladokatolíci. Ale oni katolíci taky můžou. Můžou? No, můžou. Ty římský teda. Jako můžou taky potobojí. No teďko můžou, už no. Asi jo. Že jo, to se tak. No a viděl jste tu fotku papeže, to jsem vám ukazoval? Tu v tom overalu? No. To se mi dost líbilo. Co tomu říkáte? Já jsem... Znáte takový ten starý film Roma, Felliniho, tak tam je taková ta modní přehlídka, že jo? A tam jsou ještě jako lepší kreace než tenhle papež. No to je pravda, ale tohle je fotka z modní přehlídky, kterou navrhla ta umělá inteligence, jako různý modely pro papeže. Evidentně šlo o zimní modely, jarní čekáme až později. A je tam několik těch oblečení. Zajímavý je vlastně, jak to dobře vypadá graficky, že to vypadá důvěryhodně, že v tom takhle chodí. No tak hlavně v tom kostele je zima, že jo? Takže v tomhle tom by tam ta zima asi moc nebyla. To mě nemusíte, no. Já mám velmi důkladnou katolickou průpravu z dětství. Já jsem si dělal rešerši i na vás. To byste viděl třeba všechno. A slyšel jsem, že jste prý ministroval. No nesčetněkrát. Já byl furt v kostele. A je tam zima, že? No zima tam je pořád, jako. A oni taky... A byli na vás hodný, protože já jsem teďka nedávno jsem žehnal nějakým sportovcům, co jeli na nějaký mistrovství světa. A ti mi říkali, no pane faráři, já jsem za mladá, jako když jsem byl na škole, tak jsem chodil do náboženství a tam byl jako výborný katecheta. On nás teda jako tlouk, ale jinak byl jako výborný. No, ne, to na mě... Netloukli vás? Ne, to netloukli, ale já byl nejmenší, já jenom klečel, furt klečel. Ale z toho nevyrostete. Ne, já furt klečel, protože jsem byl nejmladší z těch ministrantů. Některý dolejval vodu a víno, některý měl kadidlo, to byl úplný sen, to kadidlo, jo. To bylo nerealizovatelný. Tam čoudila já úplně. A někdo přinášel mise, ale já jenom klečel a furt pryč. A já tam měl tetu v první řadě a já měl také ruce a když jsem udělal také, tak dělal ss, tak. Tak to vás už nemuseli ani tlouct. A do toho ty mše byly latinsky. Dominus vobiscum a tohle. Čili já napůl nevěděl, co se děje vůbec. A když byla křížová cesta, to bylo celý den. Byla hrozná doba. Jste chodili 6x dokola. No ne, jsme chodili, to byla mě když řekla teta, že je křížová cesta, tak já opravdu jsem to vnímal jako svoji křížovou cestu. Tak to je ale asi v podstatě správně, ne? Já jsem si právě na to...
že vy přijdete, jsem si tady našel, jak jsou na tom Češi s tou svou vírou, čemu Češi věří. To je moc zajímavý, nevím, jestli to trošku znáte, ale vlastně rozhodně věřím a spíš věřím, udělá dohromady 45%, pak jsou nejsem si jist, to je 8%, rozhodně nevěřím a spíš nevěřím, je taky tak polovina. Ale tady mě zajímaly takovýhle věci, tak například, jestli víte, který přikázání si Češi nejčastěji vybavují. To je průzkum, to není nějaký kvíz tady. Ne se smilníš, ne? No, to jste vy, starokatolíci. Nepokradeš. Zas tak vedle nejste, protože nesesmilníš hned druhý. No, já jsem si taky říkal, že si mě vlastně zvete, mě to překvapilo. Pak jsem si říkal, co takovej jako farář tady vlastně bude povídat, že jo? No tak potřebujeme no, tady faráře. No jasně, já jsem se pak bavil s jedním kolegou a ten říkal, no podívej se na tu jeho show a to máš vždycky nějaká celebrita, někdo, kdo něco jako umí zajímavého a pak exot, že jo? No. Tak, já jsem si říkal, vlastně farář, to je prostě... Farář. Není to tak. To je v té naší sekulární společnosti často větší exot, než ne, prostě cvičená kapibar. Ne, tak to pane Vinč, ne. My tady někdy právě překvapujeme, že ten třetí je velmi vážená osobnost. Minule to taky tak bylo. Ale jste, počkejte. A teďko. Se něco dozvím. No to se dozvíte, já jsem si říkal, ten nebude vědět nic z tohletoho. Kdo víc věří na anděly a démony? To je porovnávání mužů a žen. Tak na anděly a démony věří dvojnásobný počet žen proti mužům. To je zajímavý. 22% mužů, 43% žen. Znalost desatera. Tak jak myslíte, že bude ta relace? No a to je ale... Takhle, co se mužům vybavilo častěji než ženám z desatera? Nezabiješ? To je těžká otázka. Nepokradeš? Ono, kdo nebudeš mít jiné modly. To tam teda jako takhle úplně přesně není. Není, no, ale, tady oni to takhle píšou. Ale ono je to desatero v té Bibli totiž napsáno dvakrát a po každý jinak. Já vím, no v tom je bordel. Teďko tadyhle. Porovnání Prahy a jiných míst v Česku, jo. Bohoslužby, to vás bude zajímat. 53% Pražanů se nikdy neúčastní bohoslužeb. Ale nejsou jako poslední Pražáci. V Ústeckém kraji je to 72%. A tam zrovna ti starokatolici byli nejsilnější. Akorát, že před válkou. A byli to všechno Němci. Počkejte. A ještě mi řekněte, kolik vás je starokatolíků třeba v Praze? V Praze, já vám... To znáte všichni, ne? No v podstatě jo, protože, jak jsem říkal, my jsme byli hodně německá církev před válkou, nám 95% věřících odsunuli Benešovy dekrety. Takže v Praze jsou teďka 4 farnosti, z toho jedna je ta anglikánská, kam chodí teda vesměs hlavně Angličani nebo Američani, nebo co tady jsou, a tři další český. A po republice asi 20 farností. No a jak na vás koukají ty mladokatolíci? Nemají pocit, že jste taková frakce nežádoucí trošku? No, nevím, jestli nežádoucí. My samozřejmě frakce do určitý míry jsme, že jo? A já si myslím, že my už jako dlouhou dobu spolu vedeme dialog. Tak, jo. A vlastně si myslím, máme rádi. Já mám spoustu přátel v římskokatolické církvi a často se s nima bavím o tom, a že oni mi říkají, že třeba mi trošku jako závidějí. No, ono, to chápu, zejména v tom celibátu, to je nebe a rudy, že? Že mi trošku záviděj, že vlastně my můžeme dělat ty věci, které oni by jako třeba rádi taky. No a pak zas někteří ne. Pak zas někteří říkají, že my jsme prostě takový jako odrodilci, který vlastně zničej tu tradici. No ale teďko se o tom vede diskuze i ve Vatikánu, o celibátu jsem koukal. No, tam se vede diskuze jako o leccems, že jo? Ale otázka zní, jestli když z té diskuze potom bude něco bude konkrétního. Prosím vás, vy máte biskupa jako? Máme biskupa. Kdo vás řídí? A ten je právě ten momentálně bydlí v tom Zlíně. V tom, jak jo, jste říkal, že je ten nejzbožnější kraj, tak já jsem říkal, že tam... Aha, tam to je. Vy máte normální kostel? Na tom Petříně? No já nevím, kde. Mám, no, kdekoliv. Na Petříně. No mám, on není váš, ne? No není náš, není můj, jako, že by byl můj osobní, ale... No.
Já ho mám na starosti. No máte ho na starosti, no to já vím, no tak to jo, ale... ne, tak máte kostel a ten je pro tuhle tu oblast, že jo? No a pak další kostel je kde? V Praze. No třeba, nebo někde jinde. No, jeden je na Petříně, teda no. to je ten, který mám na starosti já. Potom máme rotundu svatého kříže u Národního divadla. Prosím vás, jste takhle v centru, jo? No. Kapli svatý Máří Magdaleny pod Letnou. Ježišmena, tak ona Praha je plná starokatolíků. No to je přesně tak, my se jenom nezdáme, ale... Ale máte hlavně kostely, věřící ne, ale kostely už máte. Oni ty rotundy jsou docela malý, takže tam se i těch pár věřících tak akorát vejde. Nejde. No a ta bohoslužba vaše jinak je méně formální třeba než ta římská, katolická? Nebo... Asi jak kdy, to já no. si myslím, že umí být i jako tradiční, formální. Tradiční. Tak ale umí být i třeba kolem stolu nebo někde v lese na pařezu, když na to. A třeba kdybych přišel, já bych, ahoj bratře, jsem taky starý, já mám hlad jako prase, můžu na faře dostat něco k jídlu? Tak v první řadě my nemáme moc ty fary, že jo, protože... No tak v kostele se nedá vařit zase, že jo. Ale dá. Jo. Já tam na Petříně mám tam máte kuchyňku. Já tam mám takhle, kuchyňku. Takže se dají ke starokatolíkům. Po bohoslužbě si tam vždycky dáme kafe, čaj, no sušenku. Po bohoslužbě. Já bych chtěl před bohoslužbou se malinko nadlábnout. Jako ne čaj, jak bych si vejce. Něco aspoň. Za něco. Nejdřív ta duchovní strava. No to ne, tak může přijít. Mě nezajímá duchovní strava, když nejsem nažraný. Nejdřív se najím a pak spočinu. Řeknu. To bylo dobrý kázání, já toho se mi spalo. Přestanu lhát a krást a tak, ale hladovej ne, si řeknu, a to tady vymlátím, hele. Šlohnu monstranci a půjdu jí prodat a půjdu do restaurace. Ne, tak ne, mě to zajímá, jestli bych potřeboval pomoc jako blížní a přišel teda do té rotundy. Jo, a myslím, že by se tam ne, ne, ale abych nedostal čaj jenom, to je málo. Sušenku ještě. Ježišmarja, jste mě připomněl to dětství, to bylo vždycky takhle, no. A pak se šlo ale nemusel byste klečet. Pak se šlo kvůli bábovce půl města někam. Já se si říkal, to je jako pokání, nebo co? Že se člověk nenajed pořádně, nebo tak. Nebo přišlo mi to vždycky, že ty katolíci jako málo nějak hodujou. Ale to není pravda. Ne? To není pravda. Přijďte třeba na svatovavřineckou pouť a tam děláme třeba grilování. Pozor, já byl v arcibiskupském no. paláci, když mýmu dědovi měli nohy, tam byla žračka. To bylo na Zelený čtvrtek, že? To nevím, ale byla to žračka. A řízky a tak. V arcibiskupském paláci. Hogofogo, bylo krásný. No to bylo, se umí, no. Bylo jednou za život. A jinak sušenka, čaj, tyhle vaše ty. A hlavně modlitba. Najdi si útěchu v modlitbě. No když mám hlad, tak nemůžu se modlit, že? Se modlím, aby bylo něco k jídlu někde. Ne, tak... Jako chyběla mě tam vždycky taková základní životní smyslnost, jo. Tak já se vždycky koukal na ten obraz Poslední večeře a říkal jsem si, ten měl nádhernou večeři na rozdíl ode mě. No a jak dopad? Já vím, ale aspoň se najet předtím. Jako. Petr Jan Vinš. Dámy a pánové, já vám děkuju za pozornost, těším se s vámi za týden na shledanou, buď v divadle Archa nebo u televizních obrazovek. A teďko nám tady ještě Adam Pavlovčin zaspívá písničku. Adam Pavlovčin alias Adonis. We lost. I'm looking at my feet that are moving slow, trying to find some place to rest. So let me hold you.
settle down with all our days, looking back at my mistakes and wondering how I lost myself to you. I found a way to loosen up all the tensions that I got every time you came around. So let me hold.